Krásný dobrý den, srdečně vás vítám u další a nové epizody Foodcast Preview. Nejprve si řekneme základní sestavu dnešního dílu. Na levém křídle, jak je zvyklý Jakub Podaný. Kubo, ahoj. To je moje místo. Ahoj. Uprostřed budu tvořit hroja David Sobišek a společně s námi na pravé straně našeho stolu je tu náš vážený host Tomáš Mutinský, velký fanoušek Bohemky, jak jste asi poznali podle Svetru a také člen Fortuniáckého podcastu To nemá kam. Ahoj, zdravím všichni, děkuji. Pravá strana mi vyhovuje, já jsem pravák, takže levou do toho neumím kopnout. Jo a ještě je herec. Herec, jo. Herec. Což je. Jsem Fakt. viděl v televizi. No tak teď reklamě. v televizi, ne? reklamě. V reklamě. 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 Fortuny. No, reklamy, no. fortuny. Nebáváš <laughs> <Tam mám laughs> Jo Jo, jo, poznal jsi <laughs> mě, děkuji. Malá domu. stylový svetry, jak dlouho máš ve skříni? Uh, no tak je to čerstvý advent, tak jsem si říkal, že bych se mohl nějak adekvátně obléknout. Takže to je nová kolekce, jo? Ano, přesně Kolik tak. Kolik stojí teda, řekni rovnou, pro uh, No tak 1905 korun a limitovaná edice, možná už bude vyprodaná. Tam je všechno ze 1905, i podítka všechno, no. a takhle. To je drahý <laughs> potom. <laughs> no, nějak se na ten stadion musí vydělat, že jo? Jo, jo, jo. No, těší se. Uh, na ten podcast? Tady? Na ten stadion. Jo, na ten stadion. <laughs> těším se i na podcast a těším se teda enormně i na ten stadion, protože i když Dělíček miluju to genius loci, tak si myslím, že už asi přišel ten čas, kdy se trošičku posunout, aby tam fungovala elektřina, zásuvky a tak. Ten čas přišel podle mě dřív, ale <laughs> chápu, že teď se to hodí taky. Ale máš pravdu, já když jsem tam hrál jako soupeř nebo jako hráč, když jsem byl v Bohemce, tak že ten stadion je výjimečný. Co se týká tím prostředím, co se týká fanouškama, je to fakt něco jiného, než kdekoliv jinde v lize. Těžko, těžko se to hlavně popisuje, ale přece jenom si myslím, že klub jako Bohemka si zaslouží mít modernější hezčí, novější stadion. Souhlasím, já když jsem tam vlastně pracoval, tak uh, jednou, nebo to nebylo jednou, nešlo to pení, tak jsem prostě musel pracovat v rukavicích, anebo jednou, když nefungoval internet, tak jsem musel normálně spláchnout záchod a pak uh, schodil internet, takže tam jako je něco, co už by potřebovalo opravit. Spláchnej záchod a internet. Ano, přesně tak. Aha. Hm? Řeknu klukům komentátorům. <laughs> <to>. <laughs> uh, už máš permanentku, nový stadion? No tak nemám, ale budu mít určitě. 19,5 korun. <laughs> to asi bude tra trošku dražší, si myslím. Hele, jak se vlastně stane člověk fanouškem bohemky? Uh, no vlastně, uh, já nepocházím ze sportovní rodiny, takže mě k této lásce přived Jarda Kestl, se kterým jsem studoval na Gimplu. On uh, mě trošičku přivět i k trénování, já jsem s ním začal trénovat na bohemce na mládeži. A když jsem tam přišel, tak na mě dýchla doopravdy ta atmosféra, že fanoušci si tam doopravdy na nic nehrajou, že tam je to doopravdy jako rodinný klub, nejenom tím, že to vlastní rodina, ale i ten přístup, že některý kluby mi přišli, že ale tak koupíme tyhle hráče a tak se zadlužíme a tohle a tam doopravdy ten rodinný přístup, něčím je to jako špatný, že nemám na to, tak si to prostě nedovolím, ale našetřím třeba a pořídím si to jako pozdějc, tak jako nebudu jezdit drahým autem, i když mě tohle to levnější jako do toho bodu B jako doveze, tak si ho prostě koupím jako horší auto nebo horší mm -hmm. hráče, ale ten přístup mi byl sympatický a jakmile jsem tam prostě jednou přišel, tak už jsem si to zamiloval a už nešlo jinak. No. no ty si dneska nepřijel ani autem, ty si přijel tramvají. Jo, jo, Do bodu se... B si dojel, ale mě zajímá, jaký je bod B pro Bohemku teda tuhle sezónu. jak to vnímáš, co by si považoval? Za úspěch. Jako, už máme po půlce základní části, tak si myslím, že se možná ty cíle můžou jako lehce přehodnotit, ale nechám to na tobě, jak to jo. vnímáš. Já to vnímám tak, že Bohemka se doopravdy furt posouvá. Když jsem tam pracoval 8, 10, 15 let zpátky, tak doopravdy ten cíl byl přežití, pak byl ten cíl udržet se v lize, pak byl ten cíl zůstat v dělíčku a takhle se to jako posouvalo. A teď dopravdy, když to s odstupem času vnímám, tak tréninkový zázemí se vylepšilo, ten hráčský kádr se vylepšil, realizák se vylepšil lidi v tom zázemí, ať už marketing, média, všechno se to posouvá, vylepšuje se to a opravdu každým rokem ty cíle by měly být vyšší. Myslím si, že tím postupem do Evropy jsme možná jako udělali nějaký jako rychlejší krok. Někteří se namlsali, mysleli si, že to bude standardem, já si myslím, že jsme možná jenom předběhli nějakou dobu a že to mělo přijít možná později. Před sezónou jsem říkal, že tím, jak jsem Bohemku hrál, viděl hrát v přípravě, bavil jsem se s hráčema, tak jsem říkal, ta sezóna bude buď extrémně dobrá, nebo extrémně špatná, vlastně nic mezi tím. A zatím jsme mezi tím. A, a cítím, že za, zatím ten rozdíl mezi hranicí úspěchu a neúspěchu je doopravdy jako tenký. Tam povede, povede, se ti jeden zápas, získáš tři body a najednou seš v top 6. Nepovede se ti ten zápas a najednou se o tobě baví jako o klubu, který se má zachraňovat. Naštěstí jsou tady ale Budějovice a myslím si, že o záchranu se letos nebude. Já to teda ještě doplním, když si říkal, že to je blízko, že Bohemka momentálně je 11. má 21 bodů, ale přesně jak si řekl, na 6. Slovácko jí schází tři vody. Hmm. Takže je to opravdu ale, jako ale velmi blízko. Přesně, já vím, jako, že na kdyby se nehraje, ale to jsou přesně ty body v Budějovicích, možná hmm. na Dukle, tak jako hloupě ztracený teď se Slováckem, kdy doopravdy ten tým měl dovést ten zápas k výhře a rázem bychom se bavili o čtvrtém místě, ale vím, kdyby se nehraje a takových, kdyby ostatní týmy mají taky samozřejmě. Ty jsi zmínil Evropský pohár, byl jsi na výjezdu v Norsku? No, samozřejmě, tam asi ne, nesměl nikdo chybět, ne? Tak, to bylo? Když bych měl hledat jedno slovo, těžký, ale uh, nejlepší dovolená v životě. Jo, v tomhle je ten fotbal krásný, že já měl třeba Skandinávii doopravdy uh, jako, jako sen. Mm. a, ale člověk by tak jako letěl by do Osla, letěl by Helsinky nikam, ale člověk by asi neseděl doma, kouknul na mapu a hele, bodo, tak tam poletíme, ne? Protože jako to městečko je opravdu malinkatý. My jsme tam byli, strávili asi pět dní s kamarádama, s rodinou a že první den vyrazíme do města, tak jsme přiletěli. A to bylo poprvé, co se mi stalo, když jsem z letiště na hotel šel pěšky, protože to bylo asi sice letiště na kraj města, hotel na druhé straně města, ale došli jsme tam asi za pět minut a říkáme, tak si půjdeme projít město. Za 20 minut jsme prošli celý město a říkáme, co, teď? co těch pět dní teďka? <laughs> <laughs> ne, ale ta příroda fantastická, národní parky v okolí, jeli jsme se tam jako projet po okolí, vykoupali jsme se v moři za severním polárním kruhem a pak, když začali přilítat další bohemáci a seděli jsme s nimi v hospodě nebo venku na terase a říkáme, super, tak půjdeme domů, zatím svítí světlo, je tři ráno. Takže <laughs> člověk tak jako nebyl zvyklý na ten, na ten režim, ale jako neskutečný zážitek. Samozřejmě po té sportovní stránce e, narazili jsme asi na to nejtěžšího možného soupeře, e, který to dokazuje nejenom od té doby, ale už i předtím. Do současnosti e, o jejich trenerovi se vlastně mluví v souvislosti se Spartou, protože tam odvádí neskutečnou práci. E, to zázemí tam bylo neskutečný. E, hráči prostě na obrovský úrovni Uh, ale celý, uh, celý to město, fanoušci okolí, to bylo naprosto neuvěřitelné, přátelský. My jsme s námi sešli, uh, kdo by očekával hromadu policajtů, těžko těžkohoděnce a podobně, v žádném případě. Tam byly uh, policistky, který nás měli na starosti, bylo jich asi deset dohromady s, uh, jej, s kolegy. Uh, šli jsme městem, fanoušci Boda na nás mávali, plácali jsme si, když jsme chtěli vyhodit plechovky, tak ukazovali, že mají tříděný odpad, tak to hlavně neházíme tady a, a, zvali nás tady, pojďte to vyhodit jako u nás, že opravdu jako ta atmosféra <laughs> My máme tam, to <laughs> Ale jako, že ta atmosféra tam byla jako neuvěřitelná. Takže hmm. to, to byl možná nejlepší tvůj zážitek spojený s Bohemkou, nebo ještě nějaký uh, jiný, fajnovější? Uh, bylo to, bylo to hodně emotivní a přirovnal bych to, uh, když... Uh, Opatrně. No, ne, přirovnal bych to, Pepa Jindřišek, když dával v 94. minutě gol Opavě a vlastně zachránil tím Bohemku v první lize, tak tam do opravdy, na tribuně jsem vlastně ani nevěděla, jak reagovat, pak hráči Pepu... Pepa taky ne. Pepa taky nevěděl, protože ten, jak sice prožívá ty zápasy, tak zase není tak jako emotivní, jestli ho znáš, že? a ten tam, ten tam prostě běhal po hřišti, celý jako červený brečel, hráči ho pak prostě m, brali, že jo, na ramena, to bylo jako, to bylo něco neuvěřitelného. Ty už tam nebyl, viď? Po tady toho gólu. Ale když byl pody v Bohemce, jak se ho vnímal jako hráče? Zkušenýho, šikovnýho. A zraněný potom. A no. <laughs> no, ne, ale... Uh... O... si ho z tribuny. Ne, tak uh, já, já, zastávám toho názoru, že fanoušek by měl být opravdu fanoušek, takže já se jako nestotožňuji s těma názorama, když prostě uh, se týmu nedaří a občas zaslýchávám kolem té hlavní tribuny nadávky uh, na ty naše hráče, tak už jako nikdy doopravdy nevydržím a otáčím se a říkám, ale klid prostě, jako, tak uh, tady máme jako pod tlak dostat soupeře, rozhočí, jo, když jako s vulgarizmy úplně jako nesouhlasím, tak myslím, že k tomu fotbalu to patří a k Bohemce ozvlášť dohrál jako na Bohemce, tak asi se zná kvalitu té hlavní tribuny, která dokáže opravdu masírovat jako všechny, kteří se tam jako dole a to, pohybujou. Do, A to doslova, jo, <laughs> To je Tebe doslova. Takže s tím já si třeba jako nestotožňu. A takže jako já tím, že jsem tam i pracoval. Jsi fanoušek intelektuál prostě. Ale ne, ale uh, já si myslím, že jsem pokřivený tím, jak jsem tam pracoval. A vím, že prostě ty hráči jako asi na schval jako špatně, prostě, to se, nevíme, jaký mají pokyny od trenéra, holce prostě nevíme, co se jim děje doma, nesetkali se s formou, nebo nejsou prostě tak kvalitní a co mají jako dělat, jako mají se na hlavu postavit, ale prostě, když do toho balonu neumí kopnout jako Messi a Ronaldo, tak jako co mají dělat. A těch fotbalistů je hodně vlastně, no, český no, a já třeba na to vzpomínám teda i právě proto my bohemácky fanoušci, přirostli k srdci, protože nám se tam dařilo. V té sezóně, kdy já jsem tam byl, tak na tom domácím prostředí se nám zrovna Dařilo, takže Hezky jsem to si... jako řekil, jo, jo, zrovna, když jsem je tam byl, skromnej, tak, se nebo pak ne, ne, ještě klukům se teda dařilo, že já jsem byl zraněný, takže i díky tomu jsme uh, byli relativně v tabulce vysoko, ale uh, já jsem jako nezažil to, že doma by s těm fandům jako nedal tu radost. Jo. Naštěstí my jsme většinou jako vyhrávali nebo měli jako dobrý výkony, tak to ti samozřejmě jako taky pomůže pro to, aby si neslyšel, jak říkáš, nějaký ty nadávky z tribuny klidně na adresu domácího klubu. A proto jsi tam nebyl včera asi, že? Byl ve studiu, no, hmm. Tak to jsi tam neslyšel. <laughs> Hele, teďko máme v lize čtyři pražský celky. Hmm. Bohemku, Spartu, <coughs> Slávy, Duklu. Který z těch soupeřů z Prahy ti nejvíc vadí? Jako nejvíc? Mm. Úplně jako nejvíc? Mm. Úplně... A proč je to zrovna Dukla? Ne, jo, Sparta. <laughs> Sparta. Jako úplně já bych čekal zrovna, že Slávy, jako, že to máš kousek. Ne, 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 jako... Já ještě pamatuju ty doby, kdy ty fanoušci a kluby, no jako kluby si myslím, že jako nadále, ale ty fanoušci spolu byli solidární. Pak se prostě něco stalo, do čeho bych prostě nechtěl úplně jít jako do detailu. Ale od té doby tam se taky vybudovala nenávist, jako bohužel. Ale myslím si, že ta strana Vltavy by měla být jako soudržná proti té druhé a myslím, že prostě nevím nějak. A přitom jako v klubu mám kamarády, respektuju je naprosto jako v pohodě, ale ten klub historicky není mi sympatický, omlouvám se, ale prostě to je můj názor, no. Hmm. To je k tomu nerozumíš, no. no. <laughs> Dobrý, je, že teď o víkendu hraje zrovna Sparta s Bohemkou, tak se k tomu ještě dostaneme a budeš moc mm -hmm. se k tomu ještě vyjádřit. Teďko si dáme ale aktualitku uh, z aplikace 93 Minc. 21 se utká na malém euru s Anglí, Německem a Slovenskem. Hrát se bude na Slovensku, máme to kousíček. Vypadá to, že všechny tři zápasy budeme hrát v Dunajské středě, takže relativně i kousek od našich hranic. S Anglií, s Německem jsme si zahráli na posledním malém euru novou tváří. Naší skupině bude Slovensko, které nahrazuje Izrael, no, Jan Suchopádek se vlastně už po losu pasoval do role outsider skupiny. Hmm. Se na to říct, no. no to, to je, to zase není úplně jako těžká dedukce. Já, když bych měl ještě na vás zase říkal, já nemám rád to, to označování malé. Jo, když někdo říká malé derby, malé euro, že vlastně deho, trošku dehonestuješ ten produkt a, a vlastně z jakého důvodu. Jo? Že, já, já si myslím, že to je teďko jasně, derby, OK, ale malý euro, velký euro, řekneš prostě euro tak možná člověk se to taky nespojí s tím, že to není zrovna ten velký světový hmm. šampion. Na výčad 21, hmm. jako těch spojení, tam může být asi víc, no, ale to je, promiň. Hmm. No takhle, těžká tak skupina, čau. <laughs> <laughs> těžká skupina, ne, těžká skupina no. ale já si myslím, že přece jenom, pokud tam chceme udělat nějaký úspěch velký, což je asi podle těch papírových předpokladů samozřejmě jako těžký, tak se musíme vyrovnat i těm soupeřům. A nikde není psáno, že ten zápas ti nesedne, že může soupeře překvapit. A když tam kluci dají tu týmovost, o kterou se asi jako musíme opřít, tak potom i nějaká ta individualita v těch zápasech může, může přijít. Takže držím palce, budu fandit, nevím, jestli tam ještě teda pojedu, pojedem, ale bylo by fajn, kdyby tam ty naši mladí kluci zažili nějaký zajímavý úspěch. Ale i na tom posledním EURO21, to nevypadalo špatně, mm -hmm. ale doopravdy my musíme sázet, bohužel, bohudík na tu týmovost, že uh, sice si myslím, že ten ročník 21, záleží samozřejmě, jaký tam budou posuny, koho trenér Suchopárek bude moci, anebo bude chtít nominovat. Kýnský ale, lidi, kteří <coughs> jsou součástí Ačka, Ale vlastně. přesně, ale že uh, Teď to bude moc být postavený možná i na nějakých těch individualitách a doplněný tím týmovým výkonem. Těšíme se na to, já bych se jel podívat. Teď ale zpátky do naší nejvyšší fotbalové soutěže. Na zápas, který jsem avizoval Sparta Bohemka. Sparta se v úterý chytla s karvinou. Bohemka se úplně nechytla, ve středu večer doma s Hradcem 0-3. Neúplně povedený výkon. Jaká bude reakce? No, no. Ne. Co na to říct? Uh, popravdě jsem rád, že Sparta se chytla před utkáním s Bohemkou, protože měsíc na kdy začínala ta trošku nešťastná série Sparty, tak já jsem asi po dvou zápasech říkal, že Spartě by teď snad pomohla jedině Bohemka z té série. A ono se to furt přibližovalo. Já říkám, ne, to ne, to prostě nemůže být. Ještě to prostě uh, dobrý prohraješ jako na Spartě, když odejmu ten, uh, tu antiformu, kterou teď jako měli, tak asi z dlouhodobého hlediska můžeš tam vyhrát jeden zápas deseti. Historie mluví možná i o nějakém jako menším počtu. Takže jako sn, uh, ne výhrou nebo s prohrou na Spartě, nebylo by to asi nějaký překvapení, ale přesně teď po této sérii, kdyby si, ještě víc by to bolelo prostě, jo. Takže jsem rád, že Sparta se chytla a myslím si, že na těch hráčích a obzvláště třeba na Sadílkovi by to bylo obrovsky vidět, jak to z ní spadlo, jak, jak, dal góla hned na začátku zápasu a ta emoce, ta radost a to opravdu jak ještě třeba, myslím si, že nežil s tím celý ten tým, že doopravdy mával na ostatní, tak pojď, pojď se radovat, ale jako z něj bylo vidět, že to doopravdy spadlo a, a, potom i jak ten tým zareagoval. On zase dostal gol, to si myslím, že je prostě dlouhodobá, teď dlouhodobá měsíční, prostě několika týdenní chyba z party, že doopravdy dá gola, hned inkasuje, ale nesložilo je to po dlouhé době a zareagovali, ale myslím si, že tomu trošičku pomohla i Karvina. To řekl i Lars Fries po zápasu okay. rozhovoru, že Spartě 100% pomohla hra Karviné, která přijela hrát fotbal, která tolik nesoubojovala jako třeba jiné celky v naší soutěži a navíc Karviná chtěla hrát i s míčem, že tam byly prostory na ty náběhy, jak to byl Rahmany, nebo právě Sadile, který byl hodně aktivní a Spartě strašně sedlo to do zastavení 3 5, se třema středňákama, Kajrinenem, Sadílkem a Lačím, s tím, že ten, ta záběhová desítka jednou byla Lači, jednou to byl Sadílek, hmm. bylo to variabilní a spartě to fungovalo náramně. Navíc ještě minutáž dostal i Velko Bermančevič, jeho minutáž bude určitě stoupat zápas od zápasu, ale asi na základ proti Bohemce to ještě nebude. Tak to záleží na té jeho fyzické připravenosti, to asi o my nemůžeme úplně posoudit, ale ta energie u něj tam byla vidět, úplný rozdíl v tom, když se pamatujeme z té minulé sezóny, potom tady vlastně do té doby, než se zranil a teď, tam opravdu je to jako nahoru, nahoru dolů, to si myslím, že fanoušci Sparty můžou mít radost, že oni se nejspíš budou moci zase opřít, ale když jste říkali sadílka, tak uh, on to řekl už v rozhovoru docela přesně, jedna vlašťovka Jaro nedělá. Hmm, hmm. Jo, je, je skvělý... Bohemky. Je skvělý, je skvělý <laughs> pro Spartu utnout tu nějakou sérii. Potřebovali to vítězství. A řekl bych, že v tom rozpoložení, ve kterém byli, co týká jako sebevědomí, výsledkový krize a všeho, tak tohle proti Karviní byl jako nadstandardní výkon. Hmm. Jo, z toho, kde byli, jak si věřili, nevěřili, tak si myslím, že to jako zvládli skvěle. Jasně i Karviná tam měla jako velký šanci, který třeba nebyli schopný proměnit oproti Signě. Ta hmm. byla maximálně efektivní, Karviná to nezvládla, ale Sparta v tom, kde byla, tak si myslím, že ten, tenhle ten progres byl opravdu velký, ale musí znovu do toho naskočit úplně stejně právě proti Bohemce, protože i tohle, tahle ta Důvěra v sama sebe je hodně vratká. Jo? Kdyby tam přišel třeba moment, kdy to prostě Spartě jako nebude fungovat, Bohemka by dokázala zatlačit nebo třeba skórovat první, tak se to zase může celý sesypat. Takže Sparta do toho muset od začátku úplně stejně tak, jak hrál s Karvinou. Ale já si myslím, že čeká jiný zápas, protože opravdu Karviná, ona si na ty vidle nabíhá proti těm top třem celkům. My dlouhodobě asi i vy chválíte výkon Karviný, předvedenou hru, jak tam vlastně pracuje ten energický, ale koukněme se na ty zápasy proti Slávy 5-1, Plzeň 5-0, jasně červená karta a, a teď jako na Spartě, že na jednu stranu je sympatický, že uh, ten tým tam nepřijede a řekne: Dobrý, tak teď budeme hrát úplně jinak, jak, než jsme zvyklí celou sezónu, zabetonujeme to tady a budeme hrát na protiútoky. To je na jednu stranu sympatický, a na druhou stranu není to naivní. Jo, že uh, uh, do, je, prostě, Jako Je to naivní vůči tomu jednomu zápasu, výsledku, Třem, třem už jako jo, proti trojce. No jasně, trojice. já to myslím v tom smyslu, že. Uh, je to jako naivní vůči tomu favoritovi, ale já si myslím, že právě tímhle tím se můžeš posouvat a jim to vlastně pomůže v těch zápasech, kdy budou hrát podleň se budou sobě, sobě rovnými. Hmm. Oni podle mě přehráli i možná držení míče, přihrávka má Spartu jo, v tom zápase. No tak protože a je to zdobí celou sezónu, oni jo, mají jako skvělý jo, ale neustoupí prostě od toho. A mně je to jako fakt hodně sympatický, protože já si všimnu spíš hráčů Karviny, i když prostě prohraje 1-4, tak prostě tam odehraje dobrý zápas, jo. Vybavím se Singateha, uh, vybavím si planku, vybavím si prostě vala, který nestratil balon, byl, byl, sebevědomý, jak, jak blázen, rozjel tu akci, která vedla potom ke gólu. Jo, všimneš si prostě individuálních dobrých výkonů, Endl nevypadal špatně, když prostě byl v defenzivě, která dostala čtyři kousky. Takže pro mě to je lepší, než když tam prostě přijde manča, který se zakope, odpaluje to a já potom v zápase si řeknu, tak kdo Jo, ne, nejde. jasně no, ale pak Spartě stačilo prostě, nechci říct hrát nákopy, ale prostě jenom rychle dopředu. Jo, a stačí využili toho, to, že nebyl prostě krčík s flashmanem, nahazovali hmm. to do toho prostoru, kde by byli, rychlostně na tom karvená vzadu není úplně optimálně, asi to všichni tam v tom klubu ví, takže třeba budou dělat i na příchodu nějakého rychlejšího stopera. Spartě to fungovalo, přečetla to, fajn. Karmena prohrála další venkovní zápas, a kdo čekal, jako, že tam něco uhraje? Uh, no po té sérii? Jako, mm, po té sérii, uh, sérii, jako, sérii to čekalo celkem více lidí. Po té sérii to čekalo asi víc lidí. Vem si, že jedeš na uh, půdu týmu, který v listopadu získal méně bodů než reprezentace San Marina. Uh, všichni tam prostě... Uh, no, to jste měli nějaký memu, ne? To si připravil teďka, že jo? Ne, jo? Pozvali jste mě, tak jsem si udělal nějakou statistickou Hezký, přípravu. Práce. Třeba jako zajímavý je, že Sparta měla sérii těch pěti zápasů v domácí lize, který nevyhráli. A třeba jenom šest klientů u nás ve Fortuně věřilo vždycky tomu soupeři, že každý ten zápas vsadilo neprohru toho soupeře Sparty. Pětkrát. Jenom šest lidí. Dukle uh, už tolik nevěřili, tam osm lidí odpadlo, i slávisti nějaký, tam už jako doopravdy Dukle nevěřili, Dukla to taky zvládla, takže když jedeš jako na uh, půdu týmu, který takhle pět jako zápasů za sebou uh, nezvládnul, nezvládnul to na Dukle, tak já bych se prostě trošičku jinak připravil a myslím si, že Bohemka se připraví na ten zápas určitě jinak než uh, Karavina. O tom asi nepochybujeme vůbec. Bude nějak Roslav Veselý třeba upravovat ještě i rozastavení? Protože včera to nebylo kompaktní. Hulka mi tam strašně chyběl, No jo, tak je to výborný o tom, hráč. O tom se nemůže, nemusíme bavit, Hulka prostě bude chybět. Uh, I třeba teď jako, myslím tím, reakci na to nový spartianský modifikovaný rozastavení 3-5-2 se třema středákama. Tak uh, jak se s tím vlastně Jaroslav Veselý popere? Uh, Popere se tak, že se vrátí do pětky vzadu, si myslím. Teď proti Hradci jsme šli jenom na dva stopery a myslím si, že to bylo Dílem i uh, přípravy na soupeře, a dílem i toho, že chyběl Vondra uh, po čtyřech žlutých kartách, takže si myslím, že uh, vzadu nastoupí podobně jako Sparta. Uh, Sparta, vlastně i když byla v té největší krizi, uh, myslím, herní i početní, že jim chyběly taky stopeři, tak neustoupil Lars Fries od té pětky vzadu a, a možná mu to někteří až vyčítali, proč teda jako nezareaguje, když mu chybí uh, stopeři, uh, nějak to jako přeskupit ty řady. Uh, tím, že Sparta teda stoupí s zpětkou vzadu. Myslím si, že Bohemka taky. Vrátí se Vondra. De facto vzadu budou hrát všichni, kteří jsou zdraví a můžou nějakým způsobem hrát. Karlec Křepka Vondra? E, ano, e, vlevo kovařík, e, vpravo vala na dostal bych to asi jako neviděl a líbí se mi ten sympatický krok, že tam trenér veselý se snaží zakomponovávat ty odchovance, ať už je to Vala, ať už je to Kadlec, ať už je to Zeman dopředu. A teď otázka, jak nastoupíme, nastoupíme vepředu. Žádal by si to možná Matouška, protože uh, nečekám přesně tak jako agresivní výkon, jako tam předváděla Karvina. Bohemka to nepředvádí celou sezonu, tak by bylo asi s podívem, že by to předváděla na Spartě. Uh, ale otázka, jestli si z toho zápasu s Hradcem neodnesl nějaký zranění, protože on tam šel v průběhu a ještě těsně před utkáním uh, byl... Před koncem. No, no, těsně před koncem utkání uh, ho stáhnul trenér, co jsem slyšel, tak tam nějaký lehký svalový uh, problém mohl být, tak otázka, jestli si to, jestli to to do soboty vyléčí, nebo jak vážný to bylo, ale myslím si, že zrovna ten herní styl by si to vyžadovalo a, a, že by to na Spartu mohlo svědčit. A důležitý bude, jestli bude Jusuf v kondici, vypadá to, že po tom lehkém zranění nikdy na pár zápasů vypad, že je zpátky, protože on je opravdu pro hru Bohemky klíčový, si myslím. Hmm. No, jak tak ty breaky a ty rychlostní typy si myslím, že jako to je rozhodně pro Bohemku cesta. Kombinačně to, co jsem viděl včera, tak si nemyslím, že by to Spartu mělo nějakým způsobem překvapit. Tam opravdu ten plán, který včera klokani měli, tak ten jako nevycházel celý zápas. Já jsem ho jako nedokázal úplně identifikovat hmm. a, a potom, když tam nebyla dostatečná nabídka, tak samozřejmě přicházely ty dlouhé míče, kdy zrovna proti Spáčilovi, Petráškovi a Čehákovi to nemáš mnoho šancí, i když to je třeba Jusuf jako velký hráč. Tak co s tím máš dělat? Takže sám trenér Veselý řekl, po tom posledním zápase, že to byl nejhorší zápas, který mm. on kdy mm. tam s Bohemkou hrál. Teď mají možnost to napravit, fanouškům, hlavně teda sobě, jak si říkal, i co se týká tabulky, tam jsou na tom jako relativně dobře. Takže každý takovýhle jako plusový bodík z půdy favorita by se jim hodil do plusu. No, ale ty breaky tam vidím jako jedinou variantu. Ani ty standardky bych úplně neřekl, že by měla být proti Spartě nějaká jako hodně silná zbraň. I když zrovna Sparta v nich není dobrá. A teda, co jsem si všim, a věřím tomu, myslím si, že se to jako zmodifikuje, Sparta často nechává volný prostor na vápně. Hmm. Hodně hráčů si jako je v nějaký zóně osobně a potom stačí vlastně toho jedno jediného hráče otáhnout. A je tam díra. Bylo to stejně s Duklou, tam to nakonec zakončil teda Vondrášek na zadní. Karvina, na letné a s Karvinou... měla několik <těk> příležitostí po standardech. Ale jsem rád, že to otevíráš před přesně to, co jsem chtěl říct, že uh, herně asi Spartu nepřihrajeme, to si nemusíme nic namlouvat, ale přesně breaky je jedna šance a druhá šance jsou standardní situace, protože třeba Bohemka si za těch 17 zápasů vyprodukovala už 109 rohu, je třetí nejlepší v lize. Nemám úplně statistiku, kolik gólů z těch standardních situací dává. Myslím, že v letošní sezóně tolik ne, že třeba rok, dva roky naspátek <coughs> Křapka, tyhle, ty, že měli fazónu a měli 4-5 gólů za hulka, sezónu hulka. a Hulka taky. A to letos není. Hulka ani jako nebude, ale Křapka taky ještě není v... Fazóně, že by se ze standardních situací prosazoval, ale Bohemka si jich hodně připraví, a víme, že Sparta s tím má problémy. Měla uh, Dukla, Teplice, Boleslav to jsou všechno zápasy, kdy. Na konci utkání uh, si nepohlídali standardní situace, ať už to byl Wiesner, ať už to byly další nějaký chyby, přesně prodloužený balony. A Bohemka třeba teď s Hradcem se prosadila po standardní situaci. Z nějakého záhadného důvodu ten gol nebyl uznán, což, uh, jestli si pamatuju správně, podívali jste se i vy ve studiu, i já na stadionu a pak doma, těsně než jsem šel tak jsem to ještě musel uh, pustit takže jako nějaká síla z těch standardních situací tam může být a cítím tam tu šanci takže uh... Jednoznačně si myslím, že Sparta se prosadí, obzvláště doma, obzvláště, že Bohemka má problém udržet čistý konto dlouhodobě, ať už s Hradcem, se Slováckém. Brankář Frihwald zatím asi neprokazuje takových kvalit, jako by třeba někteří fanoušci očekávali, nechci říct, některý zvedení, protože koupíš golmana, asi nemůžeš čekat, že to prostě bude jedlička hned uh, se tam prostě nějakým skvělým zákrokem uh, prosadí. Z začátku měli smůlu, kopali se na něj penalty, uh, pak tam měl takový, že v Liberci šel do souboje uh, a nestíhal to. že zatím nejsou to asi takový přesvědčivý výkony s cenovkou 10 milionů a nejdražší posily v historii Klokanu. A takže myslím, že Sparta si prosadí. Ale taky si myslím, že by se mohla prosadit Bohemka právě, ať už z breaků chytnul se drchal. Jusuf má snad třetí největší expected goals v lize, snad 6, 66 z těch zápasů. <laughs> takže, takže to opravdu, uh, si myslím, že tudy vede cesta a že oba týmy by se mohly prosadit trošku. Mě v tomhletom názoru zvykl ten poslední zápas s Hradcem, ale zase prostě... <laughs> Ale zase prostě uh, Veselý řek nejhorší výkon, uh, dobrý stane se, jdeme dál. Ale já jsem teďka jenom tady rychle teda projel hmm. uh, poslední výsledky Bohemky. Sparta udržela v téhle sezóně pouze třikrát uh, hmm. čistý konto v Lize. <coughs> A když jsem teda hledal dobře, tak Bohemka taky. Hmm. Jo, takže to. to... spíš sedí na to, že by asi nějaký góly mohly padat. E, bude jenom otázka, jestli Bohemka ten gol zvládne to vzhledem k tomu, že přece jenom jako do útoku jí to zase tolik neklape a vnímám, že pokud by Matoušek nebyl, tak do tohohle typu zápasu je to relativně velký oslabení. Hmm. A Oba dva dají gól ve Fortuně 1,82. Mně se líbí sázka na to, že Sparta vyhraje a v zápase padnou tři a více branek v kurzu 1,70 z posledních pěti zájemných zápasů výsledky 2-1, 3-1, 2-0, 2-1, 6-2. Všechny vyhrála Sparta a čtyřikrát z pěti případů to platilo. Co jsem s tebou, s tím typem? S tím prvním nebo druhým? S tím, s tím druhým. Víc mm. tři góly v zápase, tam si to myslím, že by to mohlo dojít. Pánové, nebudu to komentovat. Já jsem svůj typ řekl. <laughs> ano, ty jsi byl hodně dlouhý hlavně, takže už to nekomentuji. prosím dobrý, <laughs> Karviná Plzeň, další zápas, na který se teď zaměříme. Karviná, o něj už jsme mluvili v souvislosti se zápasem se Spartou. Teď o víkendu bude hrát s Viktorkou Plzeň a já se ptám, kdy už dojde benzín Šulcovi a spol. To je totiž nenormální. Takhle, my hlavně uh, můžeme říct to, říct to, co jsme si řekli, že na začátku řekneš a nepovedlo se, natáčíme bež... ve čtvrtek ráno. To znamená, že bohužel ty čtvrteční zápasy ještě neuvidíme, takže i tak to bude pro nás překvapení, ale myslím si, že asi dokážeme po tolika zápasech odhadnout, jak ty týmy se prezentují a jaké mají třeba šance na ten úspěch, nebo jak by ten zápas mohl vypadat. Takže uh, ty si teda řekl Karvina, Viktoria, Plzeň. Mm -hmm. Kdy dojde benzín Šulcovi? jako já si myslím, že ne, že Šulcovi došel, ale není třeba tak e, výraznou postavou, jako v minulý sezóně. Vidíme to i na statistikách, e, na gólech, ale nechci říct, že není platný pro tu hru Plzně, pane Bože, jako vidět, bylo, viděli jsme to v posledních zápasech, ale není třeba tak individuálně produktivní. Ne, hmm, třeba Kristovsky, no, na Bohemce. Hmm. <laughs> ale já si myslím, že obecně tyhle ty zápasy všem těm klukům, jako, kteří hrajou teďka pravidelně, tak kolem té 60. minuty a dál, jako tam jednoznačně jako, musíš vidět, že Uh, už nemají plnou nádrž. Jo, jako ale jak to říkáte, vem jo? si, kolik zápasů má v nohách, protože trenér Koubek uh, nerotuje tolik se stavou. Doopravdy... Šulc je železný muž, to je neskutečné. A dobře, ale kolik Plzeň odehrál před kol. Schulz uh uh, hraje v reprezentaci, nebo minimálně tam jako nominovaný, tak o, teď jsem to jako nepočítal, kolik můžou mít v nohách už jako 30 zápasů, to je jako ty Karvinský budou mít za celou sezónu nebo za celou základní část a oni to mají teď jako na podzim, takže uh -huh. divíme se, že jim dochází šťáva, když de facto takhle jedou možná už druhým rokem, protože euro, jaká byla dovolená, hned ti potřebujeme v předkolech, takže jedou dva roky v kuse. Na, na to vlastně, jak moc Miroslav Koubek nerotuje se stavou, jak se opírá o ty svoje klíčové hráče, kteří hrajou fakt všechno, Jemelka, Markovič, Dvech, Šulc, Kalvach, teď to, to možná trošičku dostihlo Lukáše Červa, hmm. který, který ho to poznamenalo, a byl střídený o poločase, Nehrál tolik z kraje sezóny Matěj Vedra a teď se dostal do shapeu. Je velmi nepříjemný, je nechutný, jak kdybych měl doporučovat buď nějaký hráče do fantazy nebo na střelce, tak je to právě Matěj Vedra. Ten se mi hodně líbí. Mám ho tam. Jo? Mám ho ve fantazy. Já taky. Vypadá dobře a myslím si, že Viktoria v tomhle zápase přece jenom i vzhledem tomu, jak hraje Karvina, tak do toho zase bude pragmaticky, budou bude hrát byčuraná, no. spíš z toho bloku, čekat se, až si právě Karviná otevře a potom budou chtít trestat. To, to bude úplně stejný zápas jako na Baníku. Hmm. Pojedu do, do regionu, jenom to refreshnu, je no, změnějí místo Baník Ostrava, daj Karviná, taktika úplně stejná a, a skončí to 1-2. Ale jakože Vidra se nechyt od začátku, tak jestli se nepletu, tak on byl možná útočníkem, číslo čtyři jako na začátku sezóny, jo? protože dobře, máš zraněný do jeho, pak máš Kabonga, pak si koupil Vašulína a pak si čekal, že bude Vidra, tak jako... Asi se tam si měl No, který si koupil, takže vlastně uh, Oni kupovali, zraňovali se jim v průběhu ty hráči, takže od Vidry jsme nemohli čekat, že by byl útočníkem číslo jedna. A Kabongovi se to s tím jako, ale? No Nejasně, no, ale Kabongovi se povedla příprava neskutečně, ale, takže tam jsme čekali, že ten začátek sezóny bude patřit jemu. Bohužel se zranil, škoda. Už by měl snad brzy být zpátky nebo v tréninkovém procesu, ale Vidra, mám to tady v poznámkách, ten se neskutečně chytnul a poznáváme takového mladého Vidru z ostrovů a je na správném místě, je, tam drive teď v tom posledním utkání s Jabloncem. To nebylo jenom na něm vidět, ale na celém tom týmu, je kdo opravdy Říkal si teda, že možná dochází šťáva, ale tam na tom druhém poločase jsem teda neviděl, že by jim docházela šťáva tam doopravdy. Uh, nečekali na rozehrávku rohu, auty, všechno rychle, prostě faul na zem, hned hrajem, aby se prostě tam jako jablonec nestačil jako poskládat. Červovi došla šťáva. Ale uh, já si myslím, že to střídání bylo uh, i z taktických důvodů, že to tam chtěl možná trenér Koubek jít víc jako do ofenzivy, víc možná jako na risk, prohrávali 2-0, co jim jiného zbývalo. No. Oba dva týmy gól, Karviná Plzeň, 1,57 Souhlas. Jako mě i na výhru uh, Plzně, skoro v kurzu 2 nebo 1,91, si myslím, že to je jako sympatický a taky pravidelný posluchač našeho podcastu to nemá kam ví, že já mám rád sásku na Plzeň 1-0, že povede, protože si myslím, že letos je to opět taková ta stará známá Plzeň verze 1-0, protože v 71% zápasů Plzeň šla do vedení 1-0 a to ne tam, kde by byly, byla vyloženě v roli favorita, ale to byly zápasy Dynamokie, Paok, Real Sociedad, Sparta, ve všech těchto těch zápasech šli do vedení 1-0 tam, kde nebyly vyloženy favority. Jo, Jasně, promení, tak promení. dobře, tak nebudu to sázet v kurzu 1-4, jo? Nebudu to, jo, třeba jo. teď s Jabloncem, uh, si myslím, že tam byl kurz 1-4 a tam jsem říkal, hele, to není tak atraktivní kurz, abych si uh, to vsadil, jo? Tam jsem šel spíš do sázky, že ve druhý půli bude padat víc gólů, padlo, měl jsem to v hlavě trošku jiný scénář teda, ale, ale padlo to. Uh, takže nevím, jestli bych tady šel třeba do sázky, že povede 1-0, ale už jenom ten kurz na tu samotnou výhru ano, bez budou to mít těžký, ale Plzeň letos umí, líbí se mi, je pod trenérem koukem silná, víme, jaké je rás, já s ním mám jako velmi možná až jako nepříjemné osobní zkušenosti, vím, že umí říct svůj jako názor důrazně, 91 krásně. krásný. Stihneme ještě Slovácko Pardubice. Slovácko není to tak dávno, co bodovalo na Bohemce. Plechtilo tam 3-3 gólem z 95. minuty. Na Dukle Taky Otočka, první poločas hroznej od Slovácka. Nakonec se zvítězlo 2-1 po gólech Kremenčíka a Havlíka. Teď o víkendu Pardobice. Ty taky zachránili. Bodík se Sigmou až v závěru zápasu. Pro mě takový docela nežitelný zápas. Tak noví trenéři, ne? Furt? Hmm. Stále ještě noví trenéři. Ondřej jsme ta na první výhra. Myslím, že jsi si hodně oddychnul. Teda. Mhm. A přece jenom hlavně teda ta hra v tom prvním poločase na Dukle opravdu tam neměla žádný velký parametry, nejenom co se toho fotbalu týká, ale hlavně té bojovnosti, soubojů, nasazení těch hráčů. E, to si myslím, že jako o poločase si tam spoustu věcí vyříkali a potom nastoupilo jiný Slovácko a taky pomohla, řekl bych, jeho geniální trefa Havlíka, který Ukouznu. si dovolil <laughs> z 32 metrů ve skluzu to poslat do protější Šibenice. A jak jsem ten, tu střelu jako několikrát viděl, Jasně, bylo to daleko, ale vlastně jako nevím, jestli Hruška udělal úplně nějakou mm. jako velkou chybu, jo, protože jako napřed tam jít nemohl, to by stál v blbě, kdyby to šlo napřední, šlo to velmi dobře, on, on možná na to trošku pozdě zareagoval, že ten míč viděl přes stopera později, ale tady jako Slovácko si myslím, že si ukázalo v jednom zápase, takhle ne, takhle jo a tohle nasazení tam v tom dalším očekávám. Jo. A víc, co mě zaujalo, že uh, v pozápasový rozhovor trenéra Smetany, který přiznal, že vlastně to nebyla jeho, jeho práce, ale vlastně realizáku, který řekl, ale pojďme se možná vrátit k tomu, co jsme jako hráli předtím, než si přišel a třeba to bude fungovat. A ono to fungovalo, Ale teď jako bej Smetanou řeknu, dobrý, tak první zápas hráli tak, jak jsem chtěl, bylo to napad a druhý zápas hráli tak, jak jsem vlastně já ani nevymyslel. A bylo tady za minulého trenéra, nebo proměn, poločas. A najednou se to jako povedlo, jo, a tak jako nevím. Ale... Tak to má dobrý realizák prostě, no? Ne, že jako, a tak to má být, není to vždycky postavený na jednom člověku, ať už na place nebo v realizáku. Kdybych se měl vlastně vybrat nějaký typ tady k tomu zápasu, tak normálně by mě to nenapadlo, ale řeknu góly. Slovácko totiž ta or... se na mě vyvalilo oči úplně. A, jako, proto, protože... jako gól, jako, že budou padat góly. Budou padat góly. Ty vado, to já právě nevím. Ne, protože... protože, hele, Slovácko první jako fakt rozebraný. Stejně jako na Bohemce. Tam to bylo 3 -3. Teďko 2-1. Pardubice 2-2. Dobrý, s Českýma Budějovicema se Pardubice natrápili, nedali penaltu, OK, chápu, beru to, ale jako co jiného potom hrát tady z toho zápasu jedničku 1,63 bojím se? No, ta, takhle. Často si říká, když nevíš, tak Remíza, žod, že jo. Dvojitá šance, Remíza 1,82, to jako není špatný kurz. Chápu, kam naráží, že Slovácko teď pod novým trenérem, není asi to Slovácko, minimálně výsledkově a gólově to, co bývalo dřív, že to bylo nevím, asi pět střelených gólů a byly na šestém místě. To bylo jsem do Guinnessovy knihy rekordů. Takže chápu, ale. Koukněme se na ty dva zápasy, proti komu to Slovácko hrálo. Hrálo na Bohemce a tam ty dva góly v závěru, to byla vyloženě prostě chyba Bohemky. Uh, kdy. Stejně to bylo 3-1 v tu dobu. Připadly uh... čtyři góly v tom zápase. Jo, dobře, chápu kam jsi. Jakože Slovácko doma nedostává góly, OK, tohle to zase vyberu jako já, ale může to být jako nahoru dolů, nevíš, jakým rozpoložení budou, jestli ty výkyvy nebeš, budou stejný jako, jako bývaly, tak v tuhle chvíli je pro mě atraktivní, stejně jak ty říká, že pro tebe není atraktivní kurs 1,4, tak pro mě je atraktivní 2,02 na to, že padnou tři a víc gol. Jo, jo, ok, to beru, protože uh, já jsem to bral i z toho pohledu, že třeba Pardubice pod novým realizákem se zaměřili Enormně na defenzi. Když se koukneme na jejich první zápasy, 0-0 hmm. s Bohemkou, pak snad 1-0 i vyhráli, nebo taky nějak 0-0, že jestli měli do tohohle posledního zápasu jeden inkasovaný gól, teď mají tři inkasované góly pod novým Realizákem. Takže to opravdu, zapracovali na defenzivě. A říkal jsem si, ale z těch dvou světů, já bych šel možná spíš jako do Andru, ale ch chápu tvý argumenty, ale říkám, když nevíš, nejsi si jistý, dvojitá šance na remízu, hezký Ale poslední tři vzájemné zápasy uh, vyhrály hosté. <těk> vždycky. Jo. Ať se hrálo, kde se hrálo. A já bych dal remízu vyrobitý šanci, protože přece jenom těch faktorů, toho, co se tam může zvrtnout, je v mých očích víc. Ale spíš teda bych šel po Muťovi, nebude tam tolik gólů, možná teda budou tři. Hmm. Hmm. Jako, takže beru Právě je to tak vrtkavý, hmm že bych jako úplně hmm. na to nesázal. Že Ale co je středil. zajímavost, že v tomhle utkání uh, se potkají hodně trestaný týmy. Uh, jestli se nepletu, tak nejtrestanějším týmem soutěže Slovácko, 48 žlutých karet, 4 červený a nejfaulovaní, nebo nejvíc faulujícím týmem jsou Pardubice 247 faulů, to je nějakých 15 na zápas, to už je docela dost. Takže možná třeba hledat nějaký podsázky, karty, fauly, něco takového. Zatím jsme probrali tři zápasy a za malou chvíli se podíváme na zbývajících pět duelů. Vítám vás na startu druhé části Footcast Preview a tu odpálíme v Olomouci. Olomouc slávy a to bude určitě hodně zajímavý sledovaný zápas, který se bude hrát o víkendu v neděli. Slávia chystá invazi, respektive její fanoušci do Olomouce Tribunu Sever si udělali na Andrově stadionu. Je vyprodaná, takže to bude určitě krásný pohled. A Slavia si jede pro tři body, povede se to? Ano, já si myslím, že, no. že ano. Navíc Sigma přišla o svého nejlepšího střelce. Klementa velká rána. Velká hmm. rána a to mě teda hodně mrzí, ne teda vůči tomuhle zápasu, ale Klement měl skvělou formu, i v reprezentaci ukázal, že může být platný a mně se jako líbí ten jeho styl, to jak na tom hřiště vypadá, jak je ladný, dokáže dělat hodně jako nepředvídatelné věci, nejenom se týče toho zakončení, ale i kličky. Opravdu měl fazonu, tohle je obrovská smůla, jak pro něj, tak pro Sigmu a myslím si, že právě Slavia i s tou asi domácí podporou v tomhle zápase na tom bude líp, a řekl bych, že třeba Sigma může sekundovat, ale. Slavia si to podle mě jako nenechá utíct a zvítězí. Hmm. Malá odbočka do marketingu, když tam teda pracuji, si líbí, že i klub podpořil ten zápas marketingovou akcí billboardama v Olomouci, kde vystavil bývalý uh, hráče Sigmy uh, s takovým nějakým sloganem jsme zpátky, no budeme hmm. zpátky, takže to jako hezká podpoře... Vracíme hezký... se zpět. Ne? No, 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 něco no. Takový, Že hezky podpořená akce, klub, fanoušci, fanoušci vlastně zvali, že to je výjezd roku, vyprodali tam celou tribunu, že určitě domácí prostředí. A zvali, a zvali tím billboardem e, slávisty, nebo zvali Olboučáky na e, Ať tak e, jako tak, je to sympatické, jo. tak bych to řekl. E, Povídej. No, e, jako e, zpátky k tomu zápasu. E, myslím, že trenér Trpišovský e, změnil svoji práci v letošní sezóně e, tím, že v minulých sezónách jsme byli e, zvyklí, že on obrovsky rotoval se stavou. Tam de facto e, s, nepamatuju si to z hlavy, ale troufnu si říct, že snad ani jeden zápas za sebou nebyla stejná základní sestava, ale byly to velký, velký zásahy do toho. Ale teď, když se kouknem, tak třeba taky nemusí být stejná základní sestava, ale jsou to decentní změny, že má nějakou stabilní trojici stoperskou a třeba tam mění jednoho, jo? že tam teď hraje Ogbu, teď hraje Bořil, teď hraje Holeš, ale zastabilizoval tu osu, má Chorýho vepředu, má Provoda, Zafiris Oscar ve prostřed, Kinský vzadu, takže tu základní osu má, nestřídá to a od toho utkání zdlil předvádějí neskutečný fotbal a divil bych se, kdyby v Olmouci nevyhrál. Baví je to. Baví, Baví přesně. A je to vidět i na těch rozhovorech, že dopravdy chtějí, oni pospíchají, všichni chtějí hrát, i provod po utkáních říká, chtějí hrát všichni, ty máš na lavici prostě reprezentanty, ty máš jako Chytila, Lingra, ty máš Filu, máš prostě filu, jedeš do Budějovic a on nehraje ani minutu. Jo, to prostě v minulých sezónách by byl v základní sestavě, si troufnu říct. Jasně, byl po zranění, ale už byl na lavice. A už byl, teď je na lavice jako několikátý zápas a nedáš mu čichnout. A možná je to třeba až jako do extrému, že třeba v těch Budějovicích to doopravdy chtělo nějakou jako jinou sestavu. Tam, on tam nastoupil s chorým základní sestavě, jestli se nepletu, a o se střídal, protože tam byl pokopaný. A možná to byl risk, že by třeba tyhle ty klíčové hráče mohl v těch zápasech kde to prostě i ta lavička musí zvládnout, a lavička, kdy se bavíme přesně o Lingrovi a, a spol. Takže v minulých sezónách by Fila třeba hrál, teď Fila nehraje, je to vidět. Takže si myslím, že on zase, nebo celý realizák uh, vsadí na tu základní sestavu nebo tu osu. A přesně ta za, obrovská závislost Sigmy na Klimentovi. V jedné části sezóny to bylo snad přes 70-75 gólů šlo za Klimentem. A Přesně, on neměl ty expected goals, on měl snad, nevím, dva, dva, dva expected goals a jedenáct gólů, že prostě, tak když dáš jako nůžky v prvním kole takovýhle, kde je expected goals podle 0,01, tak tam se ti to samozřejmě jako kupí, chybí jim Juliš dlouhodobě, takže teď už ta závislost... Moritála, bude no. jako te teď už ta závislost není tak velká, je třeba 50 gólu, že dal, dal Kliment, ale bude to bolet v průběhu celé sezóny, nejenom v tomhle zápase, protože co máme ty zprávy, tak by mělo chybět do konce sezóny. Sigma, pokud bude chtít uspět proti slávě, tak musí intenzitu zápasu vyšroubovat na absolutní maximum, jít přes nějaké svoje závěty, protože i na slávy bude znát ten náročný program. Takže intenzita je podle mě cesta k úspěchu pro domácí celek a také zlepšená defenziva. 27 inkasovaných gólů je strašně moc, ale proti Slávě i nezlepší. Já si myslím, že to bude další zápas, ve kterém budou padat branky. Může se prosadit klidně i Olomouc, protože v domácím prostředí proti Liberci, kde je ta defenziva ještě pevnější, tak udělala několik chyb. Liberec mohl dát klidně gól, nakonec nedal. Sigma může skorovat, i když nebude hrát Kliment, ale Slávě je sama osobně schopná dát 2-3 góly. Líbí se mi dvojka a tři a víc branek, 2 0 4. Kombináci já bych, tady, tady klidně, typu. Uh, promíň, já bych tady klidně sestavil Bad Builder. ještě ho teda nemáme vypsaný, ale Slávě si vyprodukuje taky hodně rohů, ještě víc než Bohemka, jestli se nepletu, no asi sedm na zápas, takže uh, asi se shodneme, že Slávě tam vyhraje, což už sám o sobě je hezký kurz, navýšíme si to přesně brankama, já jsem tam měl asi třeba dva a půl branek víc, takže to ještě navýší ten kurz, a třeba rohy, víc jak šest, šest a půl, tak už by to mohlo navýšit kurz do hezkých výšin, 3 tři, tři a půl, čtyři. Hmm. Uh, a to je dobrý nápad. Chory ta, ta pravděpodobnost by tam mohla být. Hradec jsou... Baník. Těžký. Moment, já se musím podívat na poslední zápas, nebo to si ho. Hradce? Uh -huh. ne, na ne, hradce. Je takhle, promiň. Vzájemný. Já jsem čekal, že tady máte zase nějakou sketch na mě, ale dobře. Ne, ne, ne. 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 Poslední vzájemný uh, zápas, jo, Ostrava vyhrála 1 -0. No. Co ti to řekla? Červená karta. No. Červená karta. To znamená, že Hralic to nemohl rozbalit. Hráli ve svém bloku. A Branka blok, blok, a učena 91. No. Já tak, jako to vás... baník venku není to, co baník doma. Remíza šanci. Až takhle? Hmm. Ten poločas může podle mě dojít. hele, hmm. Hradec hrál dobře. s Bohemkou. Hmm. Jo, hrál zajímavě. Uh, ale jak jsem vlastně říkal i ve studiu, za mě tomu hodně pomohla pasivita Bohemky v tom, že hlavně teda v té druhé půli, kdy si myslím, že Hradec hrál skvěle, od nějaké nějaký pasáže 60. až 90. minuta, tam opravdu Hradec vířil pohybem energií, bylo vidět, že ty kluky to fakt baví, že chtějí přidávat další góly, bylo mi se jako užívali to, že jim to dopředu takhle šlo, ale Bohemka tam nechávala velký prostory v tom prostředku hřiště. Nebyli vůbec kompaktní, nedokázali si udržet tu mapu uh, po té ztrátě míče. A baník to zvládne. Takže to tam narazí proti sobě podle mě ty obrany, nebo hlavně baník narazí na hradeckou obranu a já si myslím, že to nebude třeba tolik šancí, i když jako baník vypadá velmi dobře. Remizové ve dvojité šance to mi nahráváš. Jedna sedm? Nevím, jestli to víš, ale to jsou týmy, které vynikají přesně v této statistice. Hradec má jedenáct remíz ve dvojité šanci, a když se koukneme přesně na ty jejich poločasové výsledky a výsledky na konci utkání, a baník jich má 9. takže doopravdy opravdu střetí těch dvou světů a baník ještě v čem vyniká je nejlepší v té lize poločas remíza a konec výhra. Takže ono on, on i to říkal, jo? že sice říkáš remíza ve šanci, ale Baník to asi zvládne a to přesně nahrává poločas remíza, b výhra Baník, protože Everton uh, zažívá neskutečnou formu, Prekop uh, si myslím, že se dostává konečně do toho laufu uh, z doby... Ne, ale přesně, jako <laughs> z doby, kdy ho Baník z Bohemky kupoval, jo? protože on do Baníku přišel, uh, uškodila mu na začátku ta červená karta, dlouho se trápil, měl tam snad jenom je, jeden gol a teď už je v laufu, teď ho vidíme, jak uh, on je v tom utkání živej, uh, přesně takový jako nepříjemný pro obranu, uh, takový ten sígr, ale jako v dobrým slova smyslu, on jako není zlej kluk, ale na tom hřišti prostě, na za ten tým jako nechá všechno a začíná mu to tam padat. Takže tahle uh, ta dvojčka Everton, Prekop, uh, ta síla, vím, že baník není venku tak silný jako doma, jestli má venku snad 3-3-3, že má tři remízy, tři výhry, tři prohry. Hradec doma taky není úplně jako nejpřesvědčivější. No, ale standardky mají, to si pamatuješ asi to dobře, takže tam se to může taky stát, i v té první půli. Kluci, co jsem vám udělal? Vy mě, <laughs> mě sem pozvete. My ale... jsme to oživili. Jo, Uh, těžký zápas, se na to hodně zvědavý, ty standardky můžu rozhodovat. Kde si myslím, že je favorit jasně daný a potvrdit tu roli, tak je v Jablonci. Jablonec Dukla, Jablonec namlsal, 5-0, dva góly, Chramosta jedna asistence, Chramosta je na 98 gólech. Mhm. Další gól může přidat, takže Chramosta klidně i na gól. Alegiho jsem dal do Fantazy, hmm, ten měl jenom Ačko, snad bude produktivnější o víkendu. Dukla má ty strašný výkyvy ve svých hře, navíc vstupy do poločasu, eh, taky žádná sláva, prostě tady ta jednička pro mě nemůže upadnout, 1,45. Je bonec handicapu navíc. No tady trenér řekl, říkal, že mají jako problémy se vstupama do zápasů, do poločasu a taky s jejich koncema. Ono už tam jako potom nemáš totiž jako toho času tolik, jo. A, že a jim chybí zkušenosti a jo. přitom jako mají no, co... Mešanoviče, Řezníčka, Horu, Vondráška. Ne, to zrovna já, je, Dukla a nechci se úplně opakovat, ale bohužel pro ně to takhle vypadá, že oni opravdu v tom zápase jdou takhle mm. uh, s tím, jak dokáže být jako koncentrovaný a fakt jako plnit ty pokyny uh, to taktického charakteru, hlavně v té defenzivě, uh, celý zápas. To je pro ně jako alfa a omega. Uh, v tomhle případě Handicam souhlasím .17. s tím, že jablonec je rozjetej, namlsanej, podle mě ty to taky baví, a od začátku do toho budou bušit a valit a ty okýnka jednoduše důkla otevře. Takže tady souhlasím s Davidem, že Jablonec vítězí a klidně i v nějakém handicapu. Jablonec a Martinec, to je podle mě důležité spojení. Bylo to vidět Serivuje. v Díky. Bylo to vidět v Plzni, že jim chyběl. A on je doopravdy důležitý nejenom pro tu hru, ale i pro standardní situace. V rychlosti jsem viděl ten jejich včerejší zápas a de facto tam ty tři góly šly za ním, i když do střelecké listiny se zapsali jenom jednou, tak všechny ty tři góly byly jeho, a snad možná i čtyři góly dali Skej Jablone ze za standardek. Takže a ve všech tam byl, ať už to prostě prodlužoval a nevím, Chramosta, Puškáč to tam nějakým způsobem doráželi, tak ve všech byl Martinec a i ve všech těch defenzivních, jestli má tři góly Martinec, takže... Uh, a to má jejich nejlepší útočník, takže doopravdy on pro tu hru je důležitý a já šel stejným směrem, že budou padat góly, takže Jablonec to se asi shodne doma výhra a aspoň dva góly, 1,70 anebo právě handicap a už to tam jako bude růst, mhm. To, to, je, jako, to je krásný. Ne, je Kuba, Martinec, ten, kdy, kdyby proměnil 20% ze všech svých šancí hlavou, který jsem ho kdy viděl, i jak vlastně v tréninku. Ne, i v tréninku on to má jako skvělý. Timing, náběh, všechno. Ale jemu tam vždycky jako, nebo často chybilo prostě to jenom trefit před sebe, tak mám raky gólu. Hmm. Tohle to, jestli on dokáže zlepšit, tak Rablonec si může výskat, protože přece jenom se standardy budou dávat těch gólů ještě víc. 1,81 je kurz na vítězství Mladé Boleslavy v českých Budějovicích. Nedokážu si představit teďko v tuto chvíli scénář, kdyby Český Budějovice bodovali. I když hrajou doma, potom průšvihu 0-5, František Straka se styděl po 20 minutách v Jablonci, spoustu špatných výkonů, střídal už během prvního poločasu a Bolka mi přijde v dobré formě. Kušej, 3 plus 7, mladý kluci, Trmal, chytá Fajnově. Takže zase, jenom jestli tam nedodělhne na nějaká únava, ale jinak to je prostě odbojce jenom o Boleslave. Já si myslím, že tady je chyba nějaká. Mně nějak jako, Já, když jsem to viděl a vypisoval, říkám, počkej tam, jako to, když někdo u nás vypisoval, tak musel udělat chybu a překliknout se, protože to není možné. Já ne, vidím taky no. Dobře, dobře, tak klesá to asi trošku, ale to je neskutečný. Ale mě zajímalo, ty jsi říkal, že Boleslav je ve formě a mě právě by zajímal váš hmm. názor. Nebo takhle, jak vy vnímáte uh, trenera Brensterma, uh, vlastně jestli to jeho angažma je pozitivní nebo negativní, protože on na to jde nahlížet dvěma způsoby. On jenom třikrát vyhrál, ale jenom jednou prohrál. Tak je to teda dobrý, špatný, nebo jaký to je? Je to takový průměrný. Je to podle mě dobrý start do angažma. Jakože to není ani propadák, ani úplný hype. Uh, myslím si, že mají na to ty kluci, aby nebyli závislí po, povětšinou na Kušovi s Ladrou, tam když jsem viděl některé ty zápasy, tak opravdu hlavně Ladra, ten si bere míče všude možně a chce hrát a je to jako hodně o něm, takže podle mě ten tým má pořád kam se posunout, ale v tomhle zápase, jak říkáte, to nemá kam. Boleslav je favorit, ten kurz mě překvapuje, jestli tam někdo neví něco teda víc a mýho, Ještě by to mohla být bezgólová remíza. remíza kdyby to zvládli Taky Budějovice. Taky může Budějovice budovat. Jako my, myslíš, že by se mladá Boleslav zapsala do takové elitní společnosti, jako je Bohemka, Liberec a Pardubice, kteří darovali Budějovicím bod? Teď o víkendu ne. Spíš ne, no. Ale... A ještě k tomu Brandstremovi. Přijď za ním teďko a řekni mu, kolik trenérů Boleslavy porazilo Betis. Mm -hmm. Má stoprocentní bilanci. <laughs> A je je <laughs> ale, nebudeš ale debaty. Mý. Ale no. uh, ne, jako, uh, já si myslím, že u těch Budějovic je to na vypsání nějakého kurzu historického minima zisku bodů, protože... Ne, bych je netrápil. Nechme je nech být. Jako, pro ty jim. kluky je to nech samozřejmě, samozřejmě sebe těžký. i jako. ne, neskutečně těžký. A co je aspoň jako sympatický, že dávají čuchnout mladým klukům z akademie, které jako Budějovice mají velmi Nechci kvalitní dělat. a uh, trenér uh, jim jako dává příležitost v té první lize. Otázka, jaký jsou to zkušenosti, když prostě dostáváš uh, takovýhle příděly, ale... Asi je... lepší než žádný, no, ale... Příprava na druhou ligu? Jo. Hmm. No. Liberec Teplice, poslední zápas, v rychlosti 1.85 jednička, 3.45 remíza, 4.1 Teplice. Liberec potvrdí... Já přemýšlím. Liberec potvrdí nějakou Gol. svoji formu a... Zvítězí. N.M. Tam se koukni právě na uh, poslední vzájemné zápasy a to by tě možná překvapilo teplice z posledních pěti zápasů čtyři výhry. Ale já tohle jako nemám moc rád, když v těch týmech jsou pak jako nový realizáky, protože ty týmy se před, představují jako úplně jinak. Já bych jenom řekl, uh, nepodceňujme teplice, protože i když výsledkově... To bych Měnk 45 minut, defenziva se ustálila, Krič, Faluši, Knapík, Mičevič, budou nepříjemnější, budou kousat a je srážil individuální chyby. protože herně to nebylo vůbec špatný, ale výsledkově se prostě jim jako nedařilo. A teď, že by, že by možná to štěstí šlo na jejich stranu taká 94. minuta, hmm. roh, jo, že, že, by si tu smůlu vybrali a... Hlavatý gol. 1, 85, toho se bojím jedničky ostrý. Remiza je ve dvojitý no, šance šance 1.8. 8, hmm. Byl bych víc přezemný. souhlas. Tak jo, jedna hlavatý gól, Díky. To si odhlásil, nebo... <laughs> Teď čekám, že se odhlásíš ty, já Zpátky zamávám. do studia. <laughs> jo. Uh, takže dneska přišel Tomáš Motinský z Fortuny a taky velký fanoušek Bohemky. Super sweater, 1905 korun, kdo chce na fanshopu Bohemky si ho může koupit. Moc krát děkuji za pozvání a děkuji za pozornost. Děkujem. Přišel i Pody a já jsem taky byl. Vám děkujem za pozornost, mějte se krásně a u fotbalu zase na chvilinku. Ahoj.